posledníme, když se měl příležitost předtím minulý týden s panem prezidentem, tak jeden z jeho bonmotů, který si dobře pamatuju, bylo, že když člověk stojí, tak mluví k davu, a když si sedne, tak to znamená, že chce s lidmi, kteří přišli diskutovat, tak já jsem přišel a přijel do Hodkovic, nejenom mluvit, ale také poslouchat a budu rád, když toho dnešního odpoledne bude i nějaká diskuze. Měli jsme možnost se podívat do vaší základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Byli jsme v domu s pečovatelskou službou, jeho zřizovatelem do města Hodkovice. A neměl bych zapomenout na to, že jsme také byli ve vaší sportovní hale, respektive v tom, co bylo sportovní halou. I tady chápu, že město chce nějakým způsobem tu situaci řešit. A zase na druhou stranu rozumím tomu, že je potřeba dobře nastavit všechny finanční zdroje a financování, tak aby to pro město bylo projekt dlouhodobě udržitelný. Takže i na toto téma jsme s panem starostou hovořili. To není možná otázka, je to teda spíš námět, který se týká toho příštího období financování z evropských fondů. Aglomerace Liberec-Jablonec teďkon připravuje velký plán pod názvem Integrovaná územní investice, že? Mně se zdá, že by tyhle dvě města měly připravovat ten svůj plán velmi těsně, prostě ve spolupráci s okolními městy a obcemi, nejenom s Hodkovicemi, s Hrastavou, se Stráží a tak dále, prostě, co jsou tady kolem. Protože my jsme nějaké zájmové území jejich, ať to se týká dopravy, zaměstnání, obchodu a tak dále prostě. A neradi bychom, abychom zůstali jaksi ve stínu, nebo naše potřeby a těch okolních měst, aby zůstali nepokrytý tím, že si to prostě Liberečáci a Blanečáci udělají jenom pro to svý vlastní území. Ono je to teď ještě navíc tak jako trochu složitější v tom, že Liberec s Jablonecem se dostali do toho, čemu já říkám druhá kategorie krajských měst, protože nejsou v tom seznamu ITI, jsou v tom seznamu druhém, do kterého bude významně méně peněz. Sportovní hala je hodně palčivý problém, který tady řešíme už hodně dlouho a řekla bych teďka, že řešíme hlavně spor o velikost budoucí haly. Já bych spíš jenom se chtěla zeptat, pan starosta nás informoval, řekněme zhruba před půl rokem, že Liberecký kraj dal nějaký příslib spolufinancování a možnosti nějaké bezúročné půjčky pro město Hodkovice. Jestli ta šance na tu vaši spoluúčast při financování výstavby sportovní haly jakoby je opravdu platná a jestli můžeme s touhle formou počítat, a to i v případě toho, že se bude stavět projekt, o kterém teďka jednáme a s kterým nejsme všichni ztotožení, nebo že se třeba dohodneme na jiném menším projektu a dá se to použít i na jiných projektech. Reálná situace je taková, že my máme krajském rozpočtu a v rozpočtovém výhledu od příštího roku každý rok na sport 30 milionů korun. A pokud podle mého názoru budou existovat projekty, které budou znamenat podporu nějaké infrastruktury, která je v nějakém regionu potřebná, tak já si takovou podporu představit dovedu. Na druhou stranu znáte, jak to funguje zastupitelstvo, dokud to zastupitelstvo neschválí, tak názor hejtmana, který dokud není podpořen usnesením, tak je právě tím příslibem. Ale mně přijde rozumné, aby kraj podporoval věci tohoto charakteru více, než aby kraj podporoval různé drobné 10 000 žádosti na to, aby někdo mohl si opravit něco, co podle mě ta obec vládne hodně jednoduše, než investice tohoto rozsahu. Takže my jsme k tomu jednání dál připraveni. Vnímám to tak, že v tuhletu chvíli v Hodkovicích prostě není v zimním období jak se sportovní infrastruktura dostatečně připravena pro potřeby místních sportovců a určitě to je věc, o který jednat budeme. Tak já chci poděkovat panu starostovi za doprovod. Viděli jsme věci, které fungují. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka. Myslím, že paní ředitelka je ten příklad člověka, který se o svou školu stará, protože jí ta práce baví, dům s pečovatelskou službou. Myslím, že spousta věcí, která fungují. Byli jsme u místního největšího zaměstnavatele ve společnosti Monroe, který plánuje nějaké další rozšíření výroby, nová pracovní místa, což samozřejmě vedle těch nových pracovních míst také může přinést nějaké problémy s okolím, tak věřím, že se nám podaří dělat to, co máme a najít nějaký kompromis.
a chtěl bych také říct, že vlastně poprvé na hejtmanské návštěvě v některém z měst v Libereckém kraji jsem měl tu možnost vidět to město z výšky, takže návštěva místního letiště v Hodkovicích byla určitě velkým zpestřením toho dnešního dne. Samozřejmě se přikláním k výroku pana hejtmana, tak jako tady bylo teďka krátce zhodnoceno z jeho pohledu jako v podstatě nezávislého člověka, který vidí Hodkovice jednou za určitou dobu, my v tom žijeme pravidelně, takže některé věci až tak už nevnímáme třeba. A myslím si, že i to napomáhá ta spolupráce s krajským úřadem, která probíhá dlouhou dobu dobře a v posledních letech zrovna tak pořád navázaný kontakt a v pohodě si myslím, že se dají řešit všechny problémy, které jsou na stole. Kdyby nebyly, tak nemáme co dělat.